oh, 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 oh. Staneš po celé, to máš dělat na lbe, ty si more jdeš do školy, nebo mama ti řekne, jdi do školy, jdeš do školy, to máš dělat, nebo to si, more jdi na sebe, to si, more jdeš do školy, u sebe máš, kolik, more jdi do kramu, nebo máš dlové, nebo nemáš, tak se podívej do peněženky, máš tam 1 korunu, tak si koupíš tu vačku, more jdeš do kramu, co máš dělat, nebo tady jsem jak Bera, more máš miliony, tak dej mi miliony, tak on ti řekne, kdo má peníze, tak ti řekne, jdi do kramu, co máš dělat, more, ukradneš banku a koupíš si, more, PlayStation, Xboxa, to si, more, dnešní době. Dneska jsou iPhony, ne Samsungy, more má Samsunga, nebo Xiaomi 0, to si, more, vypadáš, co si, more, more, kopni se na sebe, to si, nebo kdo si, more, vypadáš jak topení, vypadáš jak všechno, more, vypadáš jak stěna, nebo co si, vypadáš jak more, more, co máš dělat jak, nebo kdo si, more, kdo si, kolik, more, úkoly, než do školy, more, máš na sebe, tolik úkolů, nebo si nechodil do školy, co máš dělat, nebo dostaneš jen láž, co máš dělat, more, máš vyšpěšený kapry, pětky, ale to je dobře, nebo si brák vypine, to si dosti prysasy, more, co si, vypadáš jak, co si, more, co si, máš Ferrari, nebo Ládu, co si, more, co si, seš stejnou,